Nenechám ho. Že on si to prosadí, viď? To je pachovek malej. Kešo, dej mi toho lišaka. Kešo. Kešo. Až ho hlavně nepronásleduje. Žaku, ty jsi celý udechaný. Žaku, žaku, žaku. A běží malý, teď běží velký. Ti to vzal. Moli. Moli. Teď koukám, když se bojí. Hop. Ne, on jim to ten těžký bere. Tak to...